sobotu a neděli se jela Rally Bohemia a my se teď podíváme, co všechno se před, kolem ní i po ní stalo. Především se všechno vrátilo do Mladé Boleslavy. Dvouletý neúspěšný experiment s přenesením startu a cíle do Prahy skončil. Hlavním partnerem soutěže se zase stala Škodovka a poskytla mimo jiné i zázemí pro technickou přejímku ve svém servisu v Kosmonosích. Sem přijeli na přejímku celkem 102 posádky, a to je hodně. Bohemka je součástí mistrovství Evropy, ale v jeho současné podobě nelze očekávat, že by přijel ze zahraničí někdo významný. Tak čest zachraňovala napůl domácí posádka Bruno Tyry, Stefan Privo. Současně s přejímkou probíhaly oslavy z tého výročí motoristického sportu ve Škodovce. Program se soustředil hlavně na průvod historických vozidel vyrobených v Mladé Boleslavě za uplynulých 100 let právě pro sport. Počínaje stoletým závodním motocyklem Laurin a Clement a současnou Octavii VRC Conche se představilo celkem 7 výrazných vozidel, která znamenala mezníky ve vývoji. Na stoleté narozeniny pozvala Škodovka i řadu veteránů své sportovní historie. A jak vidět, stále se závodilo. Ale co dělají všechny ty legendy teď? Normálně doma na vesnici, protože mám velkou zahradu, jak se věnuju zahradě a svému koničku, to je myslivost. Já se mám mizerně, jo. Já mám páteř rozmlácenou a nemůžu chodit. Pass out. Je to bída. Líp jsem se ještě neměl. Nic nedělám, chodím takhle občas se byla očesaný na ty moje bejvaly, tam už jich moc není a ještě tam půl dva roky a dost a pak už tam ty budou taky v penzi, budeme se navštěvovat, navštěvujeme se v penzi teda, ty bejvalí sportovci. Budeš se podívat na závody zítra? Budu, chodím do Vince, do těch klikatín a tam musím. V zimě dělám v Norsku rally školu a v létě vyhledávám mladé talentované jezdce a dohlížím na ně také občas na mistrovství světa. No, s těma tisícovkama vždycky s Georgem Scottkem jednou za ty dva roky někam do toho světa vyrazíme na ten celý měsíc, no a tak uvidíme, jestli s tou tisícovkou zase někam nepojedeme nějak. A jinak v soukromém životě? Pro mě v podstatě jsem, když jsem odešel teda ze Škodovky po 25 letech, tak jsem v podstatě postavil autosalon a prodávám zase Škodovky, jo, pač já už nic jiného dělat nemůžu, snad ještě jenom celý život ty auta. Poslední dobu jezdí můj mladý a docela dobře s Felicí, takže jsem skoro každých 14 dní někde. Tady je další. Milane, pojď sem, neutíkej nám. Řekni, co teď vlastně, kde je tobě konec? Já na stavbách pracuju. S bagrama. A závodní auta co? Závodní auta nic. Konec. Šest vozů VRC na startu zase není na nebohatou středoevropskou zemi málo. Jedničku má posádka Tyry Prevo, která to vyhrála přesně před 10 lety. Mám špatnou paměť a z tehdejší soutěže si nepamatuju vůbec nic. Jenom snad jednu zkoušku tady blízko Boleslavy. Možná je to Vinec. Ano, to je asi ona, ale jenom některá místa si připomínám. 10 let je moc dlouhá doba. Tenkrát tam byly stromy malé a dnes hodně vyrostly, je to velký rozdíl. Ale jsem rád, že jsem tu zase. Máme tu hodně příznivců a to mě hřeje u srdce. But we are, it's like the same, we are always welcome here in Czechish Republic. A lot of fans and that makes me very warm in the heart. První vozy startují ve dvouminutových intervalech. Větší odstupy mají zabránit případné neregulérnosti při defektu a podobně. Nejprve tedy startují VRCčka. Z jejich přehlídky vycházejí 4 Škodovky a po jednom Subaru, Fordu a Toyotě. Jedním z hlavních taháků Bohemie se stal Tyry, jenže dojem, který zanechal už na prvních vložkách, vyzněl víc než vlažně. Všichni čekali styl hodný mistrovství světa, rozdíl třídy od naší špičky a ono to tak vůbec nevypadalo.
Kresta drží stejným krok a po dvou vložkách je dokonce před ním. Všude, kde na RZ-tách měříme průběžné časy, jde jenom o pouhé desetinky rozdílu. Necháš se vyprovokovat soubojem s Tyrim? Já doufám, že ne. Další už jedou s výraznějším odstupem. Mezi nimi je nejrychlejší Hrdinka. Jezdí většinou třetí časy a také je celkově třetí. Jeden ze Subaru z 98. Pořád to je vlastně to rozbité auto, bude teprve 10. července hotové. Trošičku jim déle to trvá v Anglii, a takže vlastně tentokrát ale už máme v podvozku a diferenciály to, co tam má být na asfalt. Teď můžeme porovnat Pecha s Trinerem. Oni dva tvoří další skupinku, která se střídá na 4. a 5. místě. Pech má lepší auto, Triner je podstatně vyjetější. Nezapomínejme, že on a Sibera mají první generaci Octavie VRC, Tyry a Cresta verzi Evo 2. Rozdíl mezi nimi je víc než patrný. Furt s tímhle autem můžeme dělat, co chceme, ladit podvozek, cokoliv dělat, a přitom ta dvojka motoricky je o kilometru, o vteřinu, na kilometru rychlejší furt. Takže odhaduješ to tak na vteřinu, na kilometr, dejme tomu. Byl bych rád, kdyby to tak bylo. Ať už jedou ostatní své RCčky, a nebo špičkovým Ačkem, jako má třeba Regulák, či s jiným vozem nejvyšší třídy, zaostávají o další kus. I v našem startovním poli jsou ambice výrazně strukturované. Největší pokrok zaznamenal jednoznačně Michal Gargulák se svým Mitsubishi a spolehlivě si drží 6. místo. Sobota je na Rally Bohemia výrazně náročnější než neděle. Obsahuje tucet vesměs nových nebo pozměněných vložek a etapa měří dvakrát tolik, co nedělní. Všeobecně se tedy očekává, že rozhodne právě první den. První obětí je Stoffův Peugeot. Vymetl díru, nalomil rameno a právě tady se definitivně zastavil. Se šmajdavým kolem se pokračovat nedá. Všichni byli hodně zvědaví na Doláka, poprvé ve Fordu Focus VRC. Jak se k němu vůbec dostal? Příležitost, více, no, nabídka, no tak pěru. Nabídka výhodná, tak říkají. No jasně. Na Zlínsku se říká, že ještě výhodnější nabídku dostal od tamního jolly klubu Pech. Mohl jít s Focusem úplně zadarmo, ale odmítl. Víte, že rád jedu, no tak svíce, no. A myslíš si, že ten Focus, podle těch prvních zkušeností, vím, že se s tím moc nenajezdil. Jak je konkurenceschopný to auto? Teoreticky určitě je hodně konkurenceschopný, když se dočteme a vidíme. Na můj pocit, co je, se dá, nedá, jsem nic nezměřil, takže podle pocitu nedám, vůbec nemůžu říct, jako jestli to jede víc nebo nejede méně. Funguje to pěkně, je to luxusní auto, férování luxusní, měkký takový auto, nedrncá to, neškube to s tebou. Myslíš, že proti Corolle je znát několik těch let toho vývoje navíc? To uvidíme, to jako těžko, nemůžu hodnotit teďka, opravdu ne. Těžko se bude hodnotit asi i teď. Na 8. místě urazil Dolák kolo a předčasně v polovině první etapy skončil. Z těch, co se sázali, kdo z bratrů Vojtěchů tentokrát vydrží déle, vyhráli ti, kteří typovali staršího Tomáše. Štěpán totiž havaroval už na 4. zkoušce a nešťastně přitom trefil traťového komisaře. Ten byl po ošetření z nemocnice propuštěn, ale do léčení musí Toyota. Tomáš následoval bratrova příkladu jenom o malou chvilku později a oba červené vozy tradičně rychle zmizely ze scény. Rally Bohemia obklopovali obrovské spousty diváků. V první prázdninový víkend za hezkého počasí a s tahákem v podobě Tyryho startu se to dalo předpokládat. Pořadatel si to ale neuvědomil a postavil trať z tohoto hlediska nešťastně na příliš malém prostoru. První rychlostní zkouška byla z bezpečnostních důvodů velmi operativně zrušena a zdržení nenastalo.
Posádky, zejména ty s vyššími startovními časy, se ale na přejezdech dostávaly do nepříjemných obtíží a stíhaly časy mezi jednotlivými časovými kontrolami jen tak tak. Potíže byly s orientací na trati, protože oficiální program obsahoval neobyčejně nepřesné mapy a také protichůdné informace o časovém harmonogramu. Do prekérní situace se pravidelně dostávali fotografové a kameramani, o které se pořadatel vůbec nebyl schopen postarat. Traťovým komisařům vydal ředitelství pokyn, že se akreditovaní profesionálové musí tisnit v přehuštěných diváckých prostorech. Slib nápravy ředitel nedodržel ani druhý den. Chlapci v červených vestách mají velmi nevděčnou a odpovědnou roli z hlediska udržení bezpečnosti, ale ředitelství jim rozhodně neulehčilo. V sobotu pozdě odpoledne vznikl skandál kolem posádky Bruno Thierry Stéphane Prévost. Na předposlední vložce přišla defektem o obě pravé pneumatiky, vyměnila rezervu a dojela 1,5 vložky jenom se třemi kompletními koly. Spolujezdec prohlásil, že jim někdo úmyslně hřebíky nastražil, že viděl člověka s poštětem přímo u trati. Otráveně potom dával na jeho nezájem komunikovat. Zdá se mu totiž nepochopitelné, že najednou nastal defekt na obou pravých kolech, aniž by prý na něco najeli nebo něco trefili. Na zkoušce číslo 11 nebylo podle Stéphana Prévosta něco v pořádku a do cíle po poslední 12. sobotní dojel jenom díky notné dávce štěstí. Belgičané byli potom tak znechucení, že chtěli okamžitě odjet domů a vedení škodováckého týmu se jenom obtížně podařilo oba přesvědčit, aby pokračovali. Příště ale prý už do Čech nikdy závodit nepřijedou. Komentáře k celému případu jsou ze strany soupeřících posádek nejrůznější. Láďo, já jsem to zaslech, ale nemůžu to nějak potvrdit, vyvracet vůbec, jako nechci to ani komentovat, nechci se tomu vyjadřovat, nevím o tom nic bližšího, nevím, opravdu ne. Slyšel jsem, že, nebo viděl jsem, že Bruno měl v gumě hřebíky, v zadní gumě a přední pravé, ta nebyla vidět, protože ta byla roztrhaná. Nevím, je to možné, že tam byli. Udivuje mě to, i když pamatuju z dřívějška, jednou jsme měli problém s Pavlem podobný na Příbrami s hřebíkama, ale... Jako nevím, že proč zrovna Brunovi by někdo chtěl škodit. Thierry si ve zpožděné časovce počkal a na třech kolech najel na trť až před hrdinkou. Chtěl ho opravdu brzdit? Těžko říci, ale vypadalo to tak. První etapu dokončil až na pátém místě, jeho týmový kolega Kresta v čele. I ten měl ale problém. Nefungoval startér a roztlačili ho diváci. Celý tým, včetně spolujezdce, to popírá, jediný sám Kresta to čestně přiznává, nakonec vidělo to plno lidí. Po kolikáté rychlostní zkoušce to bylo, bylo to prostě před přeskupením a pomohli nám nějací diváci, ačkoliv jsme je upozorňovali na to, že nám nemůžou pomoct, ale určitě nám někdo pomohl. Tak, aby jsme vůbec do toho přeskupení věli. Některé týmy zamýšleli protestovat, ale pak rozumně uvážili, že v Boleslavi nemají proti škodovce šanci. Za něco velmi podobného tady ale před 5 lety vyloučili Marcela Tučka. Defekt pneumatiky se nevyhnul ani skvěle, rychle a elegantně jedoucímu Pechovi, zatáčku od zatáčky jistějšímu. Poslední 3 zkoušky dne tak pěkně pořadím zamíchali. Jediného trenéra obutí nezradilo a po zásluze dokončil první etapu 4. za Krestou, Hrdinkou a Pechem. Ve srovnání s ostatními VRCčky má přeci jenom citelný technický handicap. Za ním se pak naskládali Thierry, Gargulák, Sibera a Trojan. Po tomto konstatování si na chvilku od závodu odpočineme. Ještě přes relativní náročnost pořadím na rally Bohemia pěkně zamíchat. Nejprve opět po defektu 2 kol odstoupil Hrdinka.
přenádherně jel za Sepech, dokonce vyhrál druhou zkoušku, ale mezi cílem a stopkou té předposlední chytil v trávě ukryté železniční koleje. Jen malinký kousek mu tak scházel k dalšímu životnímu výsledku. Na čtvrtou příčku se tak dostali Gerguák s Malčíkem, což asi nečekali ani oni sami. Pro trenéra Zůkou je velkým zadosti učiněním, že na stejném místě, kde před dvěma lety vybojovali pro Octavii VRC první vítězství v historii vůbec, se jim zase dařilo. Já jsem šťastný, že jsem vlastně mezi továrním týmem, že první je auto z továrního týmu, já jsem druhý s Evo jedničkou a třetí je Bruno, takže to je takový pěkný pro mě, ale Bruno podle mě přestal mít chuť závodit od včerejška, od toho vlastně, co se mu tam přidali ty hřebíky a musel jednu vložku absolvovat po disku, že jo, protože měl dvě gumy díravý, takže a po té chvíli vlastně on ty časy už měl horší, protože podle mě ztratil chuť do závodění. Ještě víc se radují Kresta s Tománkem. Bohemia Rally vždycky byla těžká soutěž. A panovalo, no, říkalo se o Bohemia Rally, že vždy je nevyspytelné počasí. A to se potvrdilo i na letošní Bohemia Rally. Včera bylo pěkně, ačkoliv jsem myslel, že bude pršet. A vlastně od rána dneska bylo, nebo v noci popršelo, takže ta první runda těch rychlostních zkoušek byla taková, že nikdo nevěděl, jaké pneumatiky v obou, protože to počasí se měnilo, nebylo, ani nepršelo, ani nesvítilo sluníčko, občas to bylo skvělé, občas ne. Takže to bylo takový pro nás nejhorší, ale vlastně po těch prvních třech rychlostních zkouškách, potom vlastně už tu další rundu to bylo bez problémů. Trenér má pravdu v tom, že Tyri už v neděli nezávodil, on ale nijak nezářil ani v sobotu. Trojice Kresta, Hrdinka a trenér na něj zase tolik nestrácela. To platí především o této posádce Roman Kresta a Jan Tománek. Jeden z vrcholů domácí soutěžní scény máme tedy za sebou. S loňským a předloňským ročníkem se nedá srovnat. Rally Bohemia šla hodně nahoru. Škoda pak takových okolností, kdy ředitel soutěže slibuje a neplní, lživě informuje a snaží se zbytečně zakamuflovat problémy, které vlastně ani problémy nejsou. Cokoliv pak řekne, budí už předem nedůvěru. Sport máme na vysoké mezinárodní úrovni a rádi bychom měli takové i soutěže. V Boleslavi tomu scházelo jak ze strany pořadatelů a delegovaných činovníků, ale i samotných jezdců přece jenom kousek. Existuje například zápis, že jedna posádka přijala na domluveném místě rychlostní zkoušky tašku s náhradními díly. Co následovalo? Nic. Nikdo také nepotrestal nebezpečně rychlou jízdu v servisní zóně, rozpory vznikly v zápisu výsledku rychlostní zkoušky v kartě a kontrolním archu. V závěru se sice ředitelství na tiskové konferenci pochválilo, velkou částí právem. Jisté rozpaky ale zůstávají. V polovině sezóny mají Kresta s Tománkem reálnou šanci na obhajobu mistrovského titulu. Na pořadu je teď srpnová Barum Rally.